Nedělní deštivé dopoledne svádělo k mylnému dojmu, že zápas národní házené mezi Veselým a Dobruškou se vůbec hrát nebude, jenže opak byl pravdou. Tady v národní házené se málo těch zápasů, že by se rušili nebo odkládali, protože soupeř cestuje několik set kilometrů, takže musíme to odehrát za každého počasí, to by muselo snad napadnout půl metra sněhu, no a kluci se s tím musí vypořádat, no některým se to nelíbí, ale bohužel všechno se v hale hrát nedá. Házenkáři Veselí nad Moravou, hrající ve žlutých dresech, vybojovali v minulém kole překvapivou remízu v Jihlavě. Také do utkání s Dobruškou vstoupili velmi aktivně. Jejich soupeři, kterým se na jaře příliš nedaří a jsou v druholigové tabulce na předposledním místě, však kladli značný odpor. Podle postavení v tabulce bychom ho měli teoreticky vyhrát, ale počasí vidíte, jaké je, takže za takovéto počasí se může stát cokoliv. No. Oba celky se za neustálého deště soustředili více na obranu a diváci se v první půli mnoha branek nedočkali. Domácí střelci se však postupně rozstříleli a tak Veselí dokázalo nakonec porazit Dobrušku 13-7 a pojistit si páté místo v tabulce. I přesto, že sestupové starosti tomuto týmu v letošním roce nehrozí, vedení oddílu nad kádrem mužského celku jásat nemůže. Momentálně bych řekl, že je problém s hráčama, protože nám vypadli dorostenci, kteří mají teda jiné zájmy, nemají momentálně zájem o sport vůbec, když to tak vemu. No a ty muži už jako stárnou, odchází, končí, mají rodinné povinnosti, pracovní povinnosti, takže jako ten útlum tady v těch dospělých je. No ale v žákách máme teďka vlastně hodně starších žáků, ty teď postoupili na přebor republiky do Staré Vsi, takže si myslím, že se to do budoucna zlepší.